pánové, toto je naše bitevní pole. Nepřítel se zdržuje tady. Je číselně početnější, dělý, ostražitý a organizovaný. Ano, co tedy dělat, řekneme si, především si zodpovězme otázku, kdo je četník a kdo je nudista. Velikotek, kdo je to nudista? To je někdo úplně nahej. Merlotek, kdo je to četník? Někdo úplně oblečenej, šéfe. Šéfe, šéfe. A to v uniformě, šéfe. Právě. Úplně nahý četník se k nudistovi sice přiblížit může, ale nemůže mu dokázat, že je četník. Jenomže uvidí-li nudista oblečeného četníka, obleče se taky a nikdo mu nemůže dokázat, že je nudista. A to je to, čemu se v našem odborném názvosloví říká kontradikce zásadní.